dvojice, budeme sledovat dvojice skutečných profíků, jsou to naši reprezentanti. Ti více červení jsou seniorskými reprezentanty, dresy s bílými prvky pak mají naši reprezentanti juniorští. Utkání by měl opět řídit šéf-trenér Českého nohybalového svazu Jiří Šmejkal. Tak zpět tedy k tomu, co se děje na hřišti. Představil jsem, nebo tedy prozradil jsem vám, že se jedná o reprezentanty. Za tu seniorskou reprezentaci a tedy ty úplně červené dresy, tak tam vidíme Pavla Kopa a Ondře Hýta. Na druhé straně pak Jirka Kalous a Honzik Chalupa. Oba jsme viděli v singlu, se kluci prostřídali o tom, co Jiří zvládal najít recept na Ondře. A tady vidíme, že dlouhonozí reprezentanti dosáhnou tedy výrazně dál za síť, nežli bylo předtím u pláne, že krásně uklizený balón Honzy Chalupy, stav 2-2. Ještě tedy k pravidlům sledujeme dvojky. Účastníci mají ke hře na své polovině k dispozici pouze dva dopady, ale tři dotyky, musí tam tedy jeden případný dopad chybět. No a doufejme, že dojde i na momenty, které jsem sliboval, tedy že dojde i k nějakým výraznějším, nebo budeme říkat snad i brutálnějším smečím, nežli nám dovolili singly. Teď ovšem technika v podání Jirky Kalouse, zdařilý kraťas. No a mladá dvojice nám táhne skóre, skóre jsou nahoře, stav je 4-3. Ovšem takový stav nám dlouho nevydržel. Schoda 4-4 podává Pavelko. Tak na programu teď byla i hra Šunkou. Já myslím samozřejmě Libovou. No, mladý tady jezdí, krásně větý, jak od Jirky Kalouse ten klepák, tak potom od Honzika Chalupy, který mu se teď už nechce moc hrát. Pojď, Johnny, to udecháš. No a tohle to všechno si kluci, mladí kluci, vyjezdili. Pro svůj šestý bod vedou 6-4. Tady starý mazáci už to jednou uklidňovali, že by se mělo hrát trošku exibičně. Ještě chvilku a přinutíte. Thank you.
v tedy 5-6 z pohledu podávajících reprezentantů Ačkové reprezentace České republiky. Konkrétně nám servíroval Pavel Kopp. No a konečně se dostalo na Honzikovou akrobatickou smeč přes rukou všem. Díky tomu, že hřiště, tady univerzální hřiště Olympijského parku je tak rozměrné a má tolik prostoru kolem toho kurtu, tak Ondřej Víd zvládl vyjet ten klepáček přes ruku, který jsme obdivovali. Normální nohy balové hřiště nemají tolik prostoru a hráči pak zabíhají do tribun a různě vykračují na změnu terénu, což v hokejbale není umožněno. Tady máme takové přívětivější hřiště, tedy co se týče prostoru. No, abych vám trošičku zamotal hlavu s těmi pravidly, pak vězte, že teď sledujeme česká pravidla, dva dopady, tři dotyky. Ty mezinárodní, podle kterých se hrajou mistrovství světa, jsou ještě přísnější. Hráči sice mají stále tři dotyky, ale pouze jeden jediný dopad. Pravda, že na dvojice je hřiště malinko kratší. Nicméně každá nepřesnost je v takovém hokejbale trestána přílišným běháním. Chalupa do lajny. A jim asi tak stále stáhnou skóre do prvního setu dvojic exibice, dvojic české reprezentace. To svedeme, vydá. On je zřejmě utáhaný z toho singlu. Dámy a pánové, z kurtu tedy odešel Ondřej Víd a nastupuje Jan Vanke. Sešli se nám tedy na té straně seniorské reprezentace oba reprezentační vynikající smečaři. Doufujeme, že je Honzik dostatečně rozcvičen. No a hned jeho první smeč přináší na stranu juniorských reprezentantů starosti, ale stále jsou to oni juniorští hráči, kteří tahnou skóre 9-8 a tohle to je jejich desítka. Vítězí tedy v prvním setu exibice dvojic. Tak vida, už se nám podařilo seniory rozhýbat, seniory, pardon, tak jako Ačka, tak Ačka. Tak
Tak vážení sportovní přátelé, my vám teď do těch dvojic trošku vložíme ochutnávky trojek, neboť nás požádala Česká televize, jestli by si nemohli natočit trojky, protože musí změnit stanoviště. Tak a Dan Fík doplňuje juniorský mančaft, Daniel Fík, ten se nám ještě nepředve, doufejme, že ošetřil si a ukáže nám něco utřát. Tak, zaznělo nohy, bal tak na dva dopady. No ale nevím, jestli tohle je dobrý kus na koučko, protože obejvá hlavou dolů občas.